Jo. Let's go. No to pak vede ještě nahoru, tam by to mělo být zachovalejší. To je boty. To pípání. Dobrý. Ale nějaký. Jsou starý. Co jsou postavil, ne? Jsou strůj. Jseš kus kretén. Víš, jak jsem selek. Hej, víš, jak tohle to vypadá? No. Jako taková ta místnost, kde prostě byly ty lůžka. A leželi tady všichni. Kámo, mrazák. Je to ten mrazák, ne? No. No takový ten stůl, ne? Ne, to se dá otevřít. Dobré, já jsem někoho znám. Ještě to? Znamená. A nedělal ty takhle, nebo to je podobný až nebo to je samý nebo někoho. To dělám někoho dobrý a podobný. Ivan, tady se ještě nebyl, ne? No tady už. Kámo, tam musí položit tační hnízdo, kámo. Vidí. No, tady se to. Jo, voda je přišla. A to je skvělé, jak to svině. Ty píčo. Jo. Já točím, víš co? Ty poslouchej tu dřevěnou podlahu. Jo, tady se rád, že se může propadnout. Takže bych třeba mohl být dole, kam on by vás mohl sledovat, čím? Pojď snad, zkus to. Já si to mohl tam sledovat, kámo. Ty krát, co tam je. Čulek, já tady by nás prostě někdo pozoroval a jakmile by viděl, že sem jdeme, tak by prostě proskočil tady v oknem. Hej, a tohle se když tak dobrý plán, díku prostě sem zaběhnout a skočit v oknem. Když to uděláme, tam to uděláme. Ještě hříbno. To se trošku bojím. To vyjba jako svý. Jsou airsoftový kuličky tady všude, vole. Co jste? Ok. Je to hala. A je tady jakoby, dá se říct nový živřík, takže si myslím, že se tady hraje airsoft. Jo. A vidíš, takže to není tak jako až takto. Až co? Může bezpečně. No jako je, ale... Aspoň víme, že to je... Tak to je takový fotografky, že našla na telka, jako jestli tím ale můžu těch stran, tak máš tím okno úplně vyhrané. A
A ještě ten strom, to je z nějakého obrovky takhle. Jo, káčaj ty. Tady jsem někdo činil s kabelama, ještě jsem toho žil výčerky, vole. To tak. Vidím, jak to funguje po hovnech. Je to tak hnusná. Tam ale jo. Všude byly tady nálepky alarm, vole. Ale víš co, ten alarm může být klidně i tichý. Musím ještě odejít. Je to lepší. Než riskovat. Právě. Chceš na záběr můj tret? Jo. Tak co, jak se cítíš? Už s tebou nikdy někam nejdu, vole, a už vůbec ne v noci. Do opuštění nemocnice, čuráku, vole, fakt, že jo. Jako dělám z toho prdel, ale fakt už mi to prdel není, kámo, by tam někdo s náma, tak to pochopí, tak se nás lidi budou dělat prdel, vole, že jsme poslední kundy, ale kdyby tam byl s náma, tak má taky stažený koule až k žaludku, vole. Ráně jsme další, oba dva jsme slyšeli kroky a potom se nám viděli rádi skurvenou podstavu. Viděli jsme někoho projít a třeba prej. Hej, já ho úplně viděl, já jsem tady někoho viděl, ale to má taky. Tak jsem vzal nohy na ramena, začal jsem vidítat. A potom prej. A tam v té budově, v té nemocnici, tak tam jsem taky slyšel jako kroky a kapání vody. Kapání vody, lidi, jo. Poslouchejte mi, bylo tam sucho jak svině, sucho jak na Sahaře, ti říkám. A kapání vody. Bylo to furt před náma, jak jsme šli před nás, tak tam nic nebylo. Jo, tak jsem se zastavil a říkal si, já jsem zmrzl a koukal jsem se na strop, je to tam i natočený potom. A říkám si, ty vole, úplně jsem zmrzl a říkám si, ty vole, ať jde ten zmrt první s tou kamerou, vole. Já tam první fakt nejdu, fakt jsem posraný jak svým. Tak on si říká, že hej, on se kouká na strop, vole, a já jsem se ani nemohl hejbat, že jsem se bál jak svým, vole. No potom taky si to řekl samozřejmě až po cestě domů, protože jsme čuráci, vole. Ještě když jsme vylezli z té budovy, tak si to říkáme, takže vole paráda, vole, takže my jsme tam byli posraní, vole, takže jsme museli celý železárny projít se strachem prdel. Že to máš nějaký námitky, vole, debile. Žádný, vole. Mám husí kůži až, vole, v tom, vole, v análu někde. Takže ještě máme v plánu teda to, máme husinu jako, fakt jako všude jsem spocený a husina je mezi mezi. Takže máme v plánu to, že až tam půjdeme zítra, tak se tam předtím jako omluvíme, se omlouváme prostě, že jsme tam šli, že jsme se dělali srandu z tady toho, že prostě tam byly prostě lůžka, místnost s lůžkama a že tady se válely šunky, vole. A potom tam smrdí místnost od hoven nebo od mrtvole a já že, tady jsem jak hovna. Jo, takže jsme tam při prdel jsme se z toho dělali, dokud jsme nebyli ven. Takže se tam můžu jako pomodlit zítra, vole, omluvit a jako končím. Bylo nám celou dobu, bylo teplo, úplně strašný teplo. Bavili jsme se a nejenom jsme si řekli, ne, že jako prostě jsme to vlastně všichni oba dva slyšeli, viděli. A najednou mě skočila z ničeho nic, mi přeplo. Zima mi byla jako kokot, husina. A furt jsem se ohlížel, měl jsem pocit, že furt někoho vidím. No, taky. Ale hlavně ono to je tím, my si to třeba jako neříkáme, protože většinou to je tím, že lidský mozek, když se bojí, tak on je zvyklý třeba vidět obličeje nebo slyšet hlasy. Takže my jsme prostě, náš mozek, když se bojí, tak prostě se to jakoby sám jakoby vydedukuje. Ale je kravina, abychom oba dva viděli a slyšeli to stejný, na stejném místě. Ve stejný čas, takže prostě jako adios, negros, končím a seru na to. Příště tam jdu přes den. Jo, zítra tam jdeme, ale za světla hezkýho. Omluvit se. Omluvit se.